Jednou jsem byl v Ostravě a potkal jsem tam kamarády a ti mi řekli, že jsem nejlepší herec. I když mluvím o výpravě, oni mají rádi zahrady. Já znám ten film Anton Špelec, Ostrostřelec. Já vždycky vím, že je to autobus z Vídně. A najednou slyším, jak děti jsou v Liberci. Moji kamarádi se budou vídat jednou týdně a někdy také budou zemědělci. Zdali pak se všechno dozvíte, abyste neměli žádné obavy. Rád bych věděl, komu se snad jen zdát. I když už to snad všichni víte, že kamarádi jedou totiž z Opavy a na první pohled je z vás filmová hvězda. Já vždycky vím, že je to autobus z Vídně a najednou slyším, jak děti jsou v Liberci. Moji kamarádi se budou vídat jednou týdně a někdy také budou zemědělci. Konečně jsme tu zase spolu, můžeme všichni jezdit třeba z Davic. Jestli pak víte, o čem jsem tedy snil. Chodívali jsme do pěveckého sboru, hlavně si vzpomeňte ze všeho nejvíc, abych já vám to nejlíp vysvětlil. Já vždycky vím, že je to autobus z Vídně a najednou slyším, jak děti jsou v Liberci. Moji kamarádi se budou vídat jednou týdně a někdy také budou zemědělci.